Tak počkej, co Simple Plan, už ti to trvá 10 minut. Z Kanady, ale jenom se jmenuje to město na moje. Moskva. Ne. Já myslela, že je Moskva v Rus. A máma Meziříčí? se přestěhovala do Kanady. Já taky. Jak jsem chtěla bydlet. Simple Plan, že jo? Vedle nich, ale on nemá babu, ten čurák. Monika, netoč mě do hajzlu. A pak zruším tu stránku. To nejde. Ti nepovede. Zrušila Ajsko, což bylo hustý. To by mě asi všichni rozsekal. Ty krávo. Ty vole, jak jsme na ten stát, teda stát, město. Tam. No, velké Meziříčí. No, určitě, nebydlí náhodou v Rožnově pod Radoštěm, u mý babičky, vole, s dědou. A to Moskva. To určitě. A Mlín? Tak nevím, no. Já byla v hlavě Manchester, ale to není ono. Opravdu ne? Melbourne. Montreal. Ha, jsem já. Montreal. No, po půl hodině jsi to řekla. Jsou z Montrealu, chápeš to, Moniko? Ne, Ale vzpomněla jsem si. po půl hodině. Jak tady umírám nudou, kdy to řekneš? Mateo, ty to... Svojí. Moniko, nestihne, že to navíc naru do hlavy. Jo, do hlavy, do řitě. Já to bych musel obrátit. Co mi nechce. Takhle. Tak jako já tě obrátím, viď. Že to problém dělá. Ti natrhnu střeva. Už je natržený mám, prosím tě, z toho jídla tady. Já taky. To vám už mě dneska bylo břicho 2 prášky, to jsem musela vzít kvůli tomu.